Vítám vás u dnešního videa na kanále Nature Fishing. Opět jsem se vypravil na můj oblíbený nasaďákový rybník. Během posledních dní to spršelo, takže tu teče hromada vody. Tak jsem snad najel i nějaké ryby. Ale možná nebude nic slyšet. Jeden malinký. A zatím rekord, až nás přijde něco většího. Dneska berou na čarůky, tu něco ještě pár nepasíme. Opět a znova karav střízlitý, většina ta průvada. Tady můžete vidět, jak na jedné straně svítí slunce do očí a na druhé straně je zamračeno a prší. Našli by se sem podstatně větší kapsy, teda, tohle je tak do akvárkovka. Jsem malej, ale podstatně lepší ještě nasadit asi dobře. Závěr dobrý. Ale nic většího, pořád stejný. Jak jsem říkal, velikost je stejná.
seberu svůj malý ryby, ale že se to krásně aktivní rybolo. Po 2 minuty je to záběr. Opět velryba tradiční velikosti. Jsem myslel, že by večer mohlo přijít něco většího, zatím je to spíš naopak. Co to není vůbec vidět, tak pro dnešek končím. Jak si můžete všimnout, tak je už úplná tma, jenom sem tam proletí netopír. Já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a můžete mě sledovat na mém Instagramu.